Věnuje se nepohodlným tématům a zásadní je pro ni boj za lidská práva. Během pobytu v Číně začala kouřit. Sází neklid a psaním chce vrátit význam slovu humanismus. Její díla byla přeložena do více než 20 jazyků. Je spisovatelkou, literární historičkou, překladatelkou německých děl, scénáristkou i dramaturgyní a také jedinou českou autorkou, která obdržela 4x Magnesiu literu. K tomu má na kontě i zahraniční ocenění. A v cizině je konec konců slavnější a populárnější než doma. Hostem dnešní Osobnosti Plus je Evropanka Radka Denemarková. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. A od mikrofonu zdraví Lucie Vopálenská. Osobnost Plus. Pokaždé jste román, který právě píšete. Tak kým jste teď? No teď je to nejsložitější za tím, co jsem kdy prožívala, protože jsem si to stížila. Jako já si dávám ty protiúkoly sama. Já nepotřebuji vnější svět a já píšu zároveň dva romány. Každý román má jiné téma, jiný jazyk. Jeden román se odehrává v 19. století, ale je o nás, o současnosti, a druhý román je o Tajvanu, což je taková metafora, protože už jakousi naději taky potřebuju. Tak to je velmi zajímavé, v tom můžeme pokračovat, to 19. století. To je století, které, jak jsem pochopila z některých rozhovorů s vámi, asi opravdu významně utváří dodnes naši identitu. Do jaké míry v tom 19. století mentálně vězíme dodnes vlastně? No já si, pro mě vlastně, jak na tom pracuji na románu, tak 19. století neskončilo, protože 19. století nás zaplavilo těmi slovy, které nesnáším. To znamená národ, vlast. Myslím v takovém tom šovinistickém duchu. A pro mě bylo nejvíc šokující, že rasismus nebo antisemitismus, to bylo vlastně běžná věc a to byl takový výplod elit tehdejší doby a zároveň pro tu naši oblast. Elit. Elit, ano. Vědec, dokonce vědců a intelektuálních elit. A na to se zapomíná. A další věc je, že samozřejmě pro tu naši oblast je to důležité, to je doba národního obrození. My jsme byli součástí Rakouska-Uherska, žádný stát ještě neexistoval, ani Československo, nebo Český stát. Ale tam se utvářela mentalita, se kterou vlastně bojujeme dodnes. Takže já jsem si potřebovala trošku rozloupnout i to, co mám pod kůží, protože já jsem si nevybrala to, že jsem se narodila v Čechách, to si nevybíráme, takže se k tomu chci postavit čelem a odsunout i stále tabu, která tady stále zůstávají. No a ten Tchaj-wan, ten vás přitahuje, jak jste zmínila, protože také potřebujete naději. Je mentalita Tchaj-wanců o dost jiná než mentalita na pevninské Číně, jak jste to mohla poznat? Pro mě to byl, protože já jdu vlastně tím světem jako s otevřenýma očima a nemyslím si, že o něčem něco vím. Já tomu vždycky přistupuji, jako když jsem Marťán a někam jako do toho prostředí slétnu, jako kdybych začínám od nuly. A pro mě ten Tchaj-wan byl obrovský šok, protože je to skutečně jiná Čína a já tu perspektivu i občas obracím, že vždycky říkám, že to je naděje i pro Čínu, že i tak to může vypadat Čína. Samozřejmě to má historicky spoustu důvodů, ale mně se tam skutečně dobře žilo, chci se tam vrátit. My nevíme samozřejmě, jak Tchaj-wan dopadne v budoucnu politicky, ale jako rozklíčovat důvody toho, že ta společnost může vypadat také tímto způsobem, že ti lidé vědí, jaké jsou hodnoty, ale s tím člověk vyrůstá. Jako člověk to nasává opravdu od dětství, určité morální klima. A nemusí to ani definovat, že to je třeba demokracie. A já jsem z toho byla, já jsem super kritická, takže jsem si říkala, to není možné. A hraje tam taky důvod, samozřejmě jejich podoba buddhismu a další věci, ale dobře se v tom žije. Určitě samozřejmě je to proces poznávání pro vás, jak říkáte, přistupujete k tomu vlastně od nuly, takže předpokládám, že nejste na konci, ale máte už nějakou třeba pracovní hypotézu, proč právě ta mentalita na pevninské Číně je jiná, proč tam, když budu konkrétnější pro posluchače, proč tam třeba asi lidé, oni protestují daleko víc, než se protestuje tady u nás v Čechách, co jsem aspoň slyšela, sama jsem v Číně nikdy nebyla, ale proč tam vlastně pořád panuje ten systém a nezmění se
A na Tajvanu tedy lidé vlastně asi nebudou mít ten strach, možná, že strach je to klíčové. No, pro mě ten Tajvan, ještě chci říct jednu důležitou věc, tam je zajímavá paralela i tady s českou zemí, protože oni vlastně si začali budovat tuto podobu demokracie od roku 1987, kdy skončila ta doba bílého teroru. A my tady jsme se do toho pustili v roce 1989 a klopítáme. Takže to je jedna věc, která mě na tom zajímala. Další věc je samozřejmě ta Čína nějakým způsobem se dopracovala k té podobě historicky toho brutálního policejního státu. A zároveň Tajvan to pozoruje, ale má takovou hrdost, že se nebojí. Takže s Čínou třeba obchoduje, ale zároveň mě tam pozvali v lednu 2020 a to bylo velice důležité, protože byly zásadní prezidentské volby, abych je pozorovala. A vyhrála ta báječná, teda tajvanská prezidentka, ale té také velice pomohlo to, co se dělo na podzim 2019 v Hongkongu, kdy Čína slibovala, že to bude teda jeden stát, dva systémy, že Hongkongu nechá jistá práva a bylo to jasné. A sliby chyby, že to prostě těmto režimům nelze nikdy důvěřovat. Takže ten Tajvan se tak jako zakuklil, zároveň otevřený světu, má těžkou pozici, protože Čína všude ve světě dává jako podmínku, že pokud budou ostatní země mít s Tajvanem jakékoliv kontakty, tak si to odskáčou, hlavně hospodářsky z hlediska Číny. Takže já jsem vždycky stála v těch knihách, což nebylo jako otázka rozhodnutí, to je podle mě nějaké moje nastavení na straně obětí. A teď mám vlastně poprvé v rámci románu pozici, kdy obětí je ostrov, kdy obětí je celá země. A takže to chtělo právě v hlediska literárního právě ten metaforický přístup, protože mě baví na literatuře, mě nebaví reportáže, mě baví na literatuře právě to, že to může ukázat z různých perspektiv, může to ukázat i na časově. Říká spisovatelka Radka Denemarková, která je hostem dnešní Osobnosti Plus. Chytím se toho, že obětí je v případě Tajvanu a vaší budoucí knihy, budoucího asi románu celá země. Vy jste spolu s dalšími osobnostmi nedávno psala dopisy běloruským politickým vězňům. Režim Alexandra Lukašenka, připomenu, vězní vyšší stovky oponentů. Komu konkrétně jste psala a máte jakoukoliv zpětnou vazbu? No, to byl manžel Světlany Čechonovské, Sergej Čechonovský, který dlouhou dobu to vždycky obdivuju, protože já jsem z generace, která s těmi moderními technologiemi moc jako neumí zacházet v tom smyslu, že on tehdy skutečně založil blog a nebál se třeba otevírat, ale to byly kauzy různých korupcí a tak dále. A on měl původně kandidovat na prezidenta, ale oni samozřejmě věděli, že je nebezpečný, takže mu to znemožnil, skončil ve vězení a teprve tehdy nastoupila ta ženská síla, to znamená jeho manželka. A pro mě ta běloruská celá kauza taky ukázkou té ženské síly. Ženy se do toho vložily, myslím si, s novou energií a s něčím, co tady neznáme ani z minulých století, že existuje solidarita žen. A on je samozřejmě ve vězení, ten soud různě tam bylo původně 9 let, 20 let, já si myslím, že dostane do životí, že v Bělorusku nelze očekávat nic jiného, ale mě zase naučila Čína jednu věc, proto jdu do těchto věcí, jako jsou třeba tyto konkrétní dopisy, nebo když se na mě, když u mě bydlela Matida, což je barmská spisovatelka, protože v únoru byl ten šílený vojenský puč v Barmě a čekala vlastně na vízum do Ameriky a tak dále. To znamená, já to dělám na té osobní rovině pomoc a pak jsou dopisy, petice a tak dále. A když mi někdo říká, že to nemá smysl právě v té hlušině toho, co se píše, mluví, tak říkám, že má, protože ta jména nezapadnou. Protože jakmile to jméno se, o něm se ví ve světě, ten člověk jen tak nezmizí. A mě v tom velice pomohla Asli Erdoganová, turecká spisovatelka, která byla před mnoha lety jako čestná spisovatelka města Graz v Rakousku. Oni zařídili, že její knihy se přeložily do němčiny. A když to je, myslím, 2017, mě už se ty roky také pletou. V srpnu, když došlo k puči tureckého prezidenta, ona okamžitě skončila tehdy ve vězení, protože psala v těch kurdských novinách, ale už nemohla zmizet. Už vlastně všichni vlastně spisovatelé a tak dále o tom psali. Tehdy jsme měli akci, že jsme posílali vlastně každý den pohledy, takže ta věznice byla i zahlcená. A to je vlastně naše cesta, protože
Paradoxně, já jsem měla krizi z toho, že dneska vůbec nikdo není zodpovědný za to, co napíše, řekne, k tomu přispívají ta sociální média, myslím taková ta antimédia spíš, ale zároveň to ukazuje jednu věc a to ukazuje celá ta hybridní válka, že vlastně dneska ta válka nad světem je válka o slovo. Ta moc slova je daleko větší, ale my to musíme taky využít. Ne, že to využijí křiklouni, ale my zase na té druhé straně a ta pravda je jenom jedna. Já už o tom odmítám vždycky diskutovat, že musíme chápat Putina nebo Lukašenka nebo koho. Já je chápat můžu, ale to neznamená, že jim dám prostor. Prostor mají dostat oběti, jenom oběti. Říká Radka Denemarková. No, nepřepadá vás ale někdy přeci jen při tomto vašem úsilí nějaká skepse nebo zoufalství nad tím, že pomůžu jednomu, druhému, třetímu, angažuju se, napíšu nějakou petici, oslovím někoho dopisem, napíšu román, ale stejně je to vlastně marný boj donkichotský, nikdy to nepřestane. Jak s tímhle zacházíte? Ale já to dělám svědomě, že to je donkichotský boj. Ale zároveň vím, i kdyby to zasáhlo jednoho člověka, který je inteligentní, citlivý, třeba introvertní, který je paralyzovaný právě tím buranstvím, tím primitivismem té doby, že ví, že v tom není sám a to se mi neustále potvrzuje, to se mi vrací a ono se ukazuje, že pokud nemůžeme s tou zdí, s tím systémem bojovat přímo, protože my se utlučeme, tak ale je pak možnost, že my se propojíme zase na jiné úrovni a to je ten paralelní svět. A ten je na základě knih, takže na to se mi nabalují zase lidé napříč světem. Takže zase se vytváří různé iniciativy, akce na pomoc konkrétním lidem a to si myslím, že stačí. Ono vlastně, teď jsem měla taxíkem. A mě úplně rozčiluje, že i taxikáři mě tady vlastně poučují o politice, o zdravotnictví, o pandemii. A já už jsem to nevydržela a já jsem mu říkala, že možná, kdybychom každý dělali to, co umíme a mlčeli, že to mlčení by bylo tak silné a že jeho úkol je odvést mě z bodu A do bodu B. To je jeho úkol, pokud a bylo zajímavé, že byl ještě agresivnější, ale zároveň zrychlil, takže já trošku skáču z jednoho do druhého, ale ono to s tím souvisí. Já navážu na ten COVID a nemůžu úplně mlčet, i když vím, že toho máte strašně moc na srdci, což je dobře. S jakými pocity a úvahami vůbec sledujete ty dnešní hádky tady v české společnosti okolo očkování? Já mám dojem, že se tady společnost do značné míry rozdělila a pro vás to musí být zajímavé, že jo? Máme tady otázku solidarity, odpovědnosti, ale na druhé straně možná i jakousi výhradu svědomí, protože těžko někoho přinutit k píchnutí si vakcíny, když s tím vnitřně nesouhlasí. Jo. Sama nad tím přemýšlím a kde je vlastně ta hranice? No já o tom samozřejmě taky přemýšlím, ale pro spisovatelku je to samozřejmě vždycky ty vykloubené doby, to je úžasné téma. Ale pro mě vlastně se jenom opakuje doba, kdy jsem o tom přemýšlela v době, kdy byly různé diskuze v době takzvané uprchlické krize, kdy jsem mluvila s lidmi, kteří v životě neviděli žádného uprchlíka, že nechápali, že jsou to lidé s rodinami, emocemi, příběhy. A to také bylo vlastně tak jako uměle vytvořené. A kolem pandemie to tež, ale vlastně já to pozoruju spíš v kontextu, jako kdyby ta pandemie obnažila i systémy v jednotlivých zemích. To znamená, proč někde jsou lidé poslechnou tu vládu a skutečně to zvládají lépe, kde se jim... Tak co jste se dozvěděla vlastně tady o Češích? No právě problém je vláda, která to velice podcenila chaoticky, která vlastně na první místo dala v čele s premiérem samozřejmě jedno jediné slovo a to slovo je já. Já a moje zájmy, ale politika je o nějakém společenství. To znamená, co se týká celého lidstva, je tady nějaký problém, je tady nějaká nemoc, která jejíž problém je, že je teda velice rychlá, vysoce nakažlivá. A nejjednodušší, co ty lidé mohli dělat, tak se chránit rouškami. Zároveň, ale pro mě to ještě ukázalo jednu věc, že to už bylo v té společnosti a že ta společnost čeká na nějaké téma. To je jedno, jaké téma. Teď je to pandemie, aby se rozdělila. Zase... Že tady nebyl trend, že je víc věcí, které nás spojují.
kdyby někdo vlídně, jasně chápal třeba frustrace těch lidí. Já je neodsuzuju, já se je snažím chápat, ale zároveň je to zase vliv té hybridní války, kdy ti lidé ani už nechtějí diskutovat, v podstatě jenom agresivně. Takže myslíte, že je to zvenčí nějak prostě vyvolávané? Určitě, takže tam to jsou... Odkud? To je už vlastně od toho roku 2015. Já si myslím, že celý ten projekt, a vlastně vědecký projekt, jakým způsobem ovlivnit, když to začínalo, tak si pamatuju, že jsem to sledovalo, aby se vlastně ten vliv na mladé lidi, kteří tehdy propadali islámismu radikálnímu, aby že to jde jiným směrem. Ale já si myslím, že politici Trump, Putin a tohoto typu, že pochopili, že tím můžou tu společnost úplně rozdělit. To znamená, že vydáváte fake news. A rozděl a panuj funguje. Rozděl a panuj naprosto funguje. A to v lidstvu není nic nového. Jenom teď je to snažší, protože existují ta sociální média a když máte ve středověku vyplku mor, no tak nejjednodušší, co bylo, vypustit fámu, že Židé otrávili studny. A samozřejmě spíš mě děsí, jak ti lidé zneužívají historii, jak vlastně ta elementární hloupost funguje, takže na jedné straně opakují, že ta pandemie buď neexistuje, nebo že tam vnímají prsty takové, to je pořád dokola to mezinárodní židovstvo a zároveň jsou si schopni připíchnout židovskou hvězdu, čili úplně ponižují vlastně neštěstí jiného typu a tak dále. Vy jste ale, bude to brzo rok, co jste pravila v jednom z rozhovorů, cituji, vlády po celém světě, včetně Spojených států, už teď nehorázně zneužívají situace kolem COVID-19, aby omezili svobodu a občanská práva. A arrogantní moc nechtěně prozrazuje záměr, / totálně kontrolovat život, vykostit z něj všechno odlišné, nezávislé, nezařaditelné. A mě vlastně zajímá, kde je ta hranice, když byste se vžila do vlády. Kam až tu nezávislost tolerovat v případě pandemie, kdy jde o lidské životy? Jo? Jestli je lepší mít víc mrtvých, když to řeknu takto brutálně, a uchovat svobody jednotlivců, nebo mít méně mrtvých, ale za cenu jistých omezení? No, já si myslím, že jako prioritu má vždycky úcta k lidskému životu, ke každému. Proč by měla být, měl být jako můj život důležitější a život někoho jiného? Ne. A tady vlastně se úplně vytratila. Já mám pocit, že ta společnost vychovala tady skutečně sobecké izolované jedince, že za normálních okolností chápu, že lidé mají strach, chápu, že jsou frustrovaní, ale jde o tu informovanost. Překvapila mě také absolutní vlastně taková ta nedůvěra k vědě obecně. Takže lidé radši mají příběhy, které se vůbec neliší od středověku, od těch různých báchorek, tmářských bludů. Lidé potřebují tyto příběhy, které jsou emotivně nabité, ale Protože kdyby četli, oni nečtou, a kdyby četli, tak by je měli v literatuře. A to je další věc. A ta literatura samozřejmě by i citlivěla právě k úctě k jiných lidí, k životu jiných, protože víme, že nejen můj vnitřní svět je jiná možnost vnímání světa, ale to vnímání světa je různorodé. A mě vlastně tady trošku zaráží to nerespektování právě života jiných. To znamená, dobře, pokud se ti lidé nechtějí nosit roušky, nechtějí se očkovat, tak je důležité, aby s nimi prostě mluvili odborníci, anebo nějakým způsobem jim ale ukázat, že oni nemají zase právo vulgárním, brutálním, bojovým způsobem tady křičet a používat vlastně slova, které do této situace nepatří. Když jste řekla, že vás překvapila ta nedůvěra k vědě, to mě také velmi překvapilo, ale svým způsobem ti vědci, mnozí si za to mohou sami, protože, a teď mě zajímá, co si o tom myslíte, co je zatím, proč mluví různě, proč jaksi neakceptují nebo nerespektují jedni druhé, ti méně informovaní vědci, proč nerespektují ty více informované a nemlčí, ale jdou do médií a vyprávějí, ačkoliv třeba na to nejsou zrovna těmi pomazanými odborníky, vyprávějí ty své pravdy, které v případě třeba stomatologů nějak jako souvisí s realitou. To jsme zase a čím si tohle vysvětlujete? No, co to je? Mužské ego?
Co to je? Ne, to je zase mě to je pro spisovatelku, to je prostě tohle dar, protože tam vidíte, že protože můj takový jako atlas pro určování lidských rostlin je úplně jinudy a to je přes charakter člověka. A pokud já mám třeba známé skutečně věce v různých oborech, oni jsou velice opatrní, než něco řeknou, než s něčím vyjdou ven. Ale tato doba jako zase nahrává těm, kteří takzvaně něco vystudovali, mají nějaký titul a chtějí se zviditelnit. A to už já mám seznam těchto pacientů, kteří vlastně na té době jako parazitují. Ale samozřejmě to vypadá, že mluví odborně, ale tak jako vlastně zase přispívají na rozšiřování informací, které jsou, já si myslím, a u nich je to vidět nejlépe. Nejhorší je polopravda, pololež. Protože vlastně řeknou jednu větu, která je pravda, ale na to si prostě naroubují to, co se dneska schovává pod slovo PR, to je jenom PR a to znamená, že na tom jenom... A zase jsme u toho, že ta doba je fascinující, že ty technologie to umožňují. Říká Radka Denemarková, host dnešní Osobnosti Plus. Česko-německý fond budoucnosti vám vydal esej věnovanou přeživším holokaustu. Esej nese název Jako by se to všechno stalo včera. Povězte, proč jste kývla na tuto nabídku nebo výzvu? Protože já si nemůžu pomoct, ale někdy mám pocit, že toho tématu holokaustu je přeci jen ve zdejším prostoru dost a dost a možná i až příliš na úkor jiných utrpení. Tak ono vlastně Česko-německý fond budoucnosti to chtěl vydat na základě vzpomínek přeživších, což tady byly děti, ale vlastně si nevěděli, jakým směrem. A moje jediná nabídka byla, že já nad tím můžu sklenout eseistický text, ale od dnešku. To znamená rozšířit to ve smyslu, že ten holokaust je pro mě téma i dneška z jednoho důvodu. A sice kvůli tomu, že ten holokaust vlastně vznikl v kultivované, kulturotvorné, civilizované, křesťanské Evropě. A my všichni jsme to dovolili. To znamená, já jsem tu perspektivu úplně obrátila. A jak je to možné, že jsme to dovolili? A tím pádem to pro mě bylo samozřejmě jednodušší mluvit i o problémech dneška, nebo kde vlastně, jak fungují mechanismy moci, jak funguje společnost, která něco takového, ta moderní společnost, vlastně úplně jednoduše dovolí. A zároveň nikdo za to není zodpovědný, protože ti lidé vlastně každý na tom svém plánovaném kousíčku té moderní společnosti vlastně dělá jenom dobře svoji práci, aniž by ale dohlédl, jaké to má morální důsledky. No a přiblížila jste se tedy při vědomí toho, že holokaust je stále čímsi, nad čím jaksi rozum stojí, hlava nebere, že se to mohlo všechno stát, ale přiblížila jste se tedy odpovědi na otázku, jak je to možné, že jsme to všichni dovolili? Já jsem tam nějaké ty principy vlastně si myslím zobecnila, to znamená vždycky samozřejmě, pokud něco takového vzniká, tak je tady moc, která to umožní, zároveň se musí změnit jazyk. Ten jazyk lže, podvádí sám sebe, protože nikdy v rámci třeba holokaustu konečné řešení a tak dále, to znamená a zároveň ty oběti musíte očernit, kriminalizovat, to bylo úplně stejné za uprchlické krize, to znamená, když je očerníte a kriminalizujete, to znamená, že přicházejí, aby nás tady okradli, znásilnili, nevím, co, tak samozřejmě máte morální právo je zničit a chovat se k ním hnusně. A zajímavé, dalším stupněm je označkování. Přesně tak, dalším stupněm je, že označíte a ukázalo se taky jedna věc, když jste tváří tvář těm lidem, proto třeba pogromy, jak je třeba z archivů nacistických, ty nefungovaly, protože i spousta Němců s tím nechtěla mít nic společného, protože to byli sousedé, to byli přátelé, to byli lékaři, ke kterým chodili. Takže samozřejmě vy vymysleli velice chytře, že ty lidé musí dostat z očí. To znamená, vznikaly geta, vznikaly, já nevím, u nás Terezín, kam se ty lidé svezli a pak už vlastně ti lidé, ta společnost, té se dá jenom jako informace, že se odvezou kamsi do Polska, do nějakých pracovních táborů, protože jsou a už to nabírá na, že to je to prostě národ, teda je to nádor na tom čistém národě a to je úplně jedno, jestli do toho přijde takový ten národovecký pravičácký slovník, že je potřeba se toho nádoru zbavit, protože my jsme ten národ, ten čistý, skvělý národ.
No a když jste tedy tuto nabídku Česko-německého fondu budoucnosti takto uchopila a zaktualizovala i pro sebe, abyste udělala oblouk k současnosti, tak nakolik se obáváte, že se taková věc třeba v bledě modrém v jiné podobě může opakovat? Ale ona se opakuje, ona se děje, jenom se o tom nemluví. Protože zase na druhé straně samozřejmě... Příklad? To znamená, nevím, Ujguři v Číně, konečně ano, se o nich časný. Mluví. To je úplně jedno třeba na, nevím, maďarská menšina na Slovensku, u nás Romové. To je prostě, víte co, to jsou ta zrnička, kde to začíná. A ta společnost prostě s tím souhlasí, protože samozřejmě té většinové společnosti z toho si taky se jako sebevědomí, že, nebo že jsou něco lepšího, něco víc. A Čína vlastně převzala i princip pracovních táborů, což je vlastně 50 milionů dětí, pokud mohla mít rodina jedno dítě a narodilo se další a nebyli schopni, když chtěli syna, tu dceru prostě zabít, no tak je odvezli někam na venkov, no, pro nás tak se odhaduje. Takže ti Ugorové, to je prostě čistý, samozřejmě to je genocida, já ten holokaust, to slovo nechci znovu používat, ale to neznamená, že jako kdyby, já mám pocit, že ten holokaust, často lidé se tváří, že to byla jenom otázka nacistů, židů, nebyla. To je otázka nás všech. To je to, do dneska to přináší nějaké prostě problémy etické. A to, když se něco děje kdekoliv ve světě, tak jako kdyby se to porovnávalo. Neštěstí jako nelze porovnávat. A právě pro mě nejhorší, musím vám říct, když jsem procházela třeba archívy, pro mě nejhorší byly třeba zápis, to jsou, a jsme zase obloukem v té pandemii, kde jaký fach idiot, jenomže vystudoval, jako dělání na druhé straně taky nemá co dělat s charakterem, musíte opravdu ty lidi poznat. Když třeba to byli nejlepší odborníci německých univerzit, technici, kteří dostali úkol a oni vlastně byli nadšení, že mají grant, že mají vědecký projekt a měli tehdy vymyslet pojízdné plynové komory. A z toho zápisu, to jsou technické zápisy o velikosti, technika a tak dále, tam není jediná a věděli, museli vědět, na čem pracují. Ale oni vlastně i po válce se z toho vymluvili, že dostali úkol, který jako splnili. No taky museli se něčím živit a ty granty, když ano, člověku se nabízí vědci grant, tak co by odmítal. Ale že? Já mluvím o tom, že vlastně do toho šli opravdu s nadšením. To po válce pak samozřejmě fakt všichni jsou oběti, to je vždycky tak. To je jako zase tady po roce 80, kdy všichni byli dezidenti. No, ale mě zajímá, jsme podle vás jako lidé vůbec schopni nějaké evoluce na úrovni jaksi mentální zkušenosti a poučení se z těch hrůz, na kterých už jsme participovali? No já jsem trošku ve svém věku, já jsem si to vždycky se v tom doufala, no. Ale já ve svém věku trošku mám pocit, že taková ta naděje, že neštěstí člověka poličtí jak koho. Já myslím, že právě o to je důležitější držet ty pozice, že ten život je skutečně žitelný jenom v té demokracii a jenom když myslíme na lidská práva. A v takové společnosti chtějí všichni žít, ale každý samozřejmě myslí bohužel jenom na sebe, nepřeje ty lidská práva někomu jinému. A ten, jako ta zkušenost, jak je nepřenosná, tak právě proto je důležité nastavení té společnosti a důležité je také, třeba když mi někdo říká, že se nezajímá o politiku, dobře, ale politika se vždycky zajímá o nás, proto to je důležité a vlastně pro mě šokem bylo v Číně jedna věc, že oni vlastně se poučili, nebo to jsou všechny autoritářské, diktátorské systémy, oni opravdu se poučí z toho nejhoršího, oni to ještě jako vylepší, kdy tam ti udělali chybu, takže vlastně ten způsob, jak nějakou skupinu na základě kolektivní viny odstranit nebo ji očernit, to jede velice snadno a já nemusím chodit daleko, co se děje v Maďarsku, nebo jakým způsobem se zase kontrolují ženská těla v Polsku přes ten jako zrůdný potratový zákon toho, že jsem se ve svém věku musela znovu dožít. To jsou vlastně ty modelové situace jsou pořád stejné, jako jenom bohužel, když se k moci dostane někdo, kdo je jenom technokrat a touží jenom po té moci, což má vždycky narcistické sklony a tak dále a rysy, tak vždycky zdokonalí to nejhorší, co tu bylo. Takže to tak má takový kultivovanější nádech a o to víc nebezpečnější. No ale kde tedy, a to je má poslední otázka, protože nevejde se nám do rozhovoru víc, kde tedy čerpáte naději, abyste z tohohle všeho, čemu rozumím a co chápu, nepadala do depresí? Jednotlivci.
A to je, když se podíváte na dějiny lidstva, vždycky se objeví někdo silná osobnost, která na sebe nabalí další, která ukáže lidem dav, masu, prostě nemůžete změnit. Ale vždycky přijde někdo, kdo změní kdo to zvrátí. A protože já si myslím na druhé straně, že i spousta lidí, kteří jsou taková ta, jako jsou na vážkách, tak když jsou jako tváří v tvář pak tomu nejhoršímu zlu, tak je třeba trošku napadne, co je i dobré a k tomu dobru se přikloní. Říká Radka Denemarková, spisovatelka, překladatelka a Evropanka, která byla hostem dnešní Osobnosti Plus. Já vám moc děkuji za návštěvu ve studiu, mějte se hezky. Já moc děkuji. Naslyšenou, naschledanou. A od mikrofonu přeje příjemný poslech dalšího vysílání Plusu Lucie Vopálenská.